Jsme v Novém Mexiku, na území, které získaly Spojené státy po vítězné válce s Mexikem v letech 1845 a 1848. Prosíme, zazvoňte a vyčkejte příchodu průvodce. Asi proto, aby nám něco nespadlo na hlavu. V minulém století tady bylo nádraží a v dobách Zlaté horečky tudy proudili davy zlatokopů do Kalifornie. Tohle určitě nepatřilo těm, kteří kdysi stavěli první železnici. Skanzen, který ve státech zdaleka není jediný, se ovšem udržuje s využitím původních stavebních materiálů. Některé druhy kaktusů skýtaly kromě jedlých plodů i jediné dostupné dřevo. Trať Jižního Pacifiku se posunula o kousek dál. Steins v překladu znamenají holby nebo džbány na pivo. Bůh ví, kde je průvodce. Nevíme, co, kam a odkud Jižní Pacifik veze, ale tahle pustina skrývá stříbro, měď, uran a zemní plyn. Kam se hrabe zlato?